Do Velikonoc zbývá jen pár dní a třída základní školy Vodní se zaplnila všemi šikovnými dětmi. Probíhá již totiž tradiční pracovní dílna Jarohrádky. Pojďte se podívat s námi, jak děti na Vodní vítali jaro. Pracovní dílna Jarohrádky se na základní škole Vodní stala již tradicí. Co jste si připravili pro děti letos? Letos jsme si připravili výrobu zajíčka ze sena. Takže hned na úvod děkuji panu Jakubcovi ze Zverimexu, který nám tento přírodní materiál poskytl. Viděli jsme také paní, která přinesla nabarvená vajíčka, paní, která drátuje. Co na těchto stanovištích budou děti dělat? Pracovní dílna je pojmuta jako několik malých dělníček. Paní Čunderlová přijela z Pňovic, je to zkušená drátenice. S dětmi drátuje vajíčka, pak tady máme paní Domesovou z Mohelnice, ta dělá voskovou techniku a potom paní Fričerovou, která dělá korálková vajíčka, si myslím, že děti bude se dětem hodně líbit. Holky, jak se jmenujete a odkud jste? Pája Hádyšová z Mohelnice. Soně Ernerová taky z Mohelnice. Holky, a co tady dnes budete vyrábět, nebo co vyrábíte? Králíka. Králíka. A jak se vám tady líbí na dnešní pracovní dílně? Dobrý. Dobrý. Barunko, co dnes budeš vyrábět na pracovní dílně? Já si vyrobím vajíčko a králíčka. Z čeho budeš králíčka vyrábět? Ze slámy a pak si ho jenom ozdobím. Co děti vyrábí u tohoto stolečku? No tak tady si dozdobí králíčky tak, aby opravdu mohli koukat na náš jarní svět. Čumáček, mašlička, ať je to opravdu veselé, krásné stvořeníčko. S jakými materiály pracujete? No nejraději určitě s látkama, protože k senu se hodí spíš přírodní materiál, což je taková spíš látka než papír, ale můžou i z papíru, mají tady obličejičky už hotové, anebo teda vyloženě sami můžou vymyslet. Co dnes budou děti z drátu vyrábět? Budou vyrábět vajíčka, můžou si je potom pověsit jako výzdobu nebo darovat mamince, tatínkovi. Mají nachystaný vlastně takovou předlohu, omotají si drátkem, přidají mašličku, kytičku, jak budou chtít. Jak jste se vlastně vy dostala k drátování, k drátenictví? Vzala jsem kus drátu do ruky a motala, no, nic jiného. Kolik dětí se dnes na vaši pracovní dílnu přihlásilo? Za sebou už máme návštěvu dětí z Maletína, těch bylo tentokrát jenom 10, ale před sebou máme našich dětí 61 asi. Eliško, jaká je tvoje dnešní úloha tady na Jarohrádkách? Tak já mám tady pomáhat malým dětem obalovat ty králíky, nebo zajíce, nebo co to je. A pak už se o to starají další děcka, aby to ozdobili a tak. Holky, jak se vám tady dnes líbí? Dobře, je to pěkný hrozně. A co budete vyrábět dnes? Víte vlastně, co budete dnes vyrábět všechno? Králička, vajíčka. Asi to bude zajíček a budeme zdobit vajíčka. Paní Domesová, jakou technikou děti dnes vajíčka zdobí? Bude to vosková technika. Používáme na to ty voskové tuštky nebo pastelky a nahřívá se špendlíková hlavička, která je zapíchlá do tušky a nanáší se to na vajíčko, jako zahřívá se to a nanáší se to na to vajíčko a dělají se vzory. Dnešní technika je ta, která už máme teda jiné, ty voskovky máme je barevné, tak aby jsme měli barevné vajíčko, tak to děláme takhle, že prostě ty děti, je to pro ně složitý, takže jako je lepší, když si to přímo ten vosk, ty voskovky prostě nanáší na to vajíčko a dělají si ten vzorek podle toho, jak chcou. Vyrábila jsem zajíčka a vajíčko z drátku a budu vyrábět vajíčko. A jak se ti líbí na letošních Jarohrádkách? Je to tady dobrý, líbí se mi tu. U vašeho stolečku vidíme spoustu korálků. Co děti vyrábějí zde? Tady se dělají vajíčka. Protože mě zbylo hodně těch korálků, jo, a potom mě z toho, protože to se míchají ty korálky, a protože mi z toho hodně zbylo, tak jsem si řekla, co s těma korálkama udělat. Tak mě napadlo, že by se mohly nabarvit vajíčka, nazdobit tím, jo, takže vlastně se to nalepí. Lepidlo se dá Herkules, udělá se nějaký tvar a to potom se to obalí do korálku do různých barev, jaký chce, a to potom se to může zdobit i různýma kytičkama, nebo ještě se tam může udělat i ubrousková technika, tady zrovna se jedno rozbilo, tam je s ubrouskovou technikou. Jsou dnes děti šikovné? My máme samé šikovné děti ve škole a chtěla bych poděkovat i těm starším, co nám chodí pomáhat, tak ráda bych ukázala jejich práci, to se naučili za dopoledne, myslím si, že se jim to moc povedlo. Chtěla bych poděkovat Veronice Šťastné z 9. třídy, která nám připravila krásný plakátek, moc se jí povedl.
A dále bych chtěla poděkovat všem kolegyním, ať už z družiny nebo paní učitelkám, které nám věnují svůj čas odpoledne, přijdou dětem pomoct. Takový byl letošní pohled na pracovní dílnu Jarohrádky a my všem přejeme veselé Velikonoce. Šimon Čpů, Mohelnická televize.